Čau, Esky. Ahoj, začíná druhý den akce Baton, což znamená jednu jedinou věc. Tyhle batonky jdeme znovu rozmístěvat. A protože Kutná Hora je poměrně velká, i když za chvilku budu v Praze, takže to je, bude to skok. Nicméně v Kutné Hoře je valná většina z mých odběratelů, takže pro vás umístím první batonek u Tylova divadla. Buďte rychlí! No a protože je vás v Kutné Hoře opravdu hodně a kdo to nestihne, tak dávám ještě jednu. A protože na Instagram jsem dal odpočet, že u Tylova divadla bude batonka za 45 minut, tak se tady schovám a budu očekávat, že přijde jeden z odběratelů. Čau, tak ty jsi byl hodně rychlej. Vaty je můj bráška a našel právě teďko batonku, kterou jsem tady pohodil. Ta druhá tady teda ještě je? Ještě tady je, víte? Ještě jsem nikoho neviděl. Vaty, jak se ti líbí batonka? Nádherná, super. Tak kam si ji připneš? Asi na batok někam. Na batok, jako školní batok, jo? No to je paráda, to doporučuji i vám, protože vlastně když jako potom to sdílíte na Instagram s hashtagem akce baton, tak můžete být zařazený do soutěže o školní diář, což se k tomu školnímu batohu perfektně hodí. Maty, co máš dneska v plánu? Budu se učit vlastivě. Ježišmarja, to by se mi nechtělo takhle v sobotu. Možná bude hezky, nechceš někam vyrazit. No tak my vyrazíme do Prahy, jedeme za vámi. Děkuju moc, bylo to rychlý, v Kutné Hoře už jsou v obě dvě batonky pryč, moc si toho vážím, že v sobotu kvůli mě takhle brzo vstáváte. Nicméně nebojte se, odpoledne tam zapomenu ještě jednu, což je mimochodem tajná informace. A pak možná někdy v půlce léta, když se bude blížit konec téhletý akce, mimochodem za pár dní už vám ukážu diář, o který se vlastně soutěží. Nicméně tahle akce Baton je o něčem trošičku jiným. Cíle té akce zjistíte na konci dnešního videa. V Praze na Černém mostě, přímo v obchodním centru, jsem si tak nějak původně myslel, že zapomenu batonku. Jenomže všude byly takový haldy lidí. Do obchodů se stály fronty, což nebylo vůbec příjemný. Tak jsem se rozhodl, protože mám pocit, že by se batonka mohla dostat do nesprávných rukou, a tudíž ne k mým odběratelům, že to nechám na jindy. Nebojte se, v Praze se dočkáte. A v Kutné Hoře, ačkoliv tam za chvíli dávám druhou... Jedu z Prahy, tam je pěkně a tady prší. Nicméně to nevadí. Já ji tady pro vás zapomenu. Červená akce baton, jo? Žlutá batonka. Zapomínám ji tady v Kutné Hoře u chrámu svatý Barbory. A až se trošičku vyčasí, tak si pro ní přijďte. Tak pokud jí náhodou nestihnete, tak v Kutné Hoře ještě někdy uprostředka léta, jak jsem už zmiňoval, přidám. Hele, ale jinak v Praze docela bomba. Jak se říká, v Praze je blaze. A taky draze. Nicméně já jsem si pořídil takovýhle fajné ponožky na léto s Deadpoolem. To si myslím, že se v mým šatníku rozhodně nestratí. A když už jsme u toho Marvelu, tak vám musím ukázat legendární, ale fakt, že legendární šůzy, boty. Prostě komplet Marvel, Kapitán Amerika, jo. Takovýhle šusky jsem si tam pořídil. A už se těším, až si je vemu na další vyrážku na akci Baton. A v neposlední řadě jsem si taky koupil něco na Xbox. FIFU 19, že jo? Nicméně k tomu musím zmínit, že v tomhle týdnu měl původně vyjít můj speciální gameplay nebo let's play. Dočkáte se ho bohužel ale až ten další týden. Ale v každém případě se v tomhle týdnu dočkáte videí z Harryho Pottera. A taky jsem si musel pořídit poslední knížku, která mi v mý sbírce knížek z Harryho Pottera chyběla. Vězeň z Azkabanu. Sice jsem jí čet jsem všechny. Nicméně ve sbírce jsem to neměl, tak už jí mám. Já vám strašně moc děkuju za tu rychlost, se kterou prostě batonky mizej, a je to pro mě opravdu jako čest. Jsem rád, že vám to dělá radost. A
Úplně samotným závěrem bych chtěl dodat, jaký jsou cíle téhle akce. Jsou čtyři. Za prvý, aby jsme konečně po tom, co jsme půl roku byli zavřený doma, možná rok vlastně, že jo, rok, tak aby jsme vyšli ven. Druhá věc je, že se snažím vlastně obdarovat vás, mý věrný odběratele a followery na Instagramu. Za třetí, je to takový menší zahájení mýho merče. Jakmile totiž budu mít 1000 odběratelů, k čemuž se docela zdárně blížím, a pokud náhodou by se vám chtělo tohle video nebo i další moje videa sdílet, budu za to strašně rád. A jakmile ta tisícovka padne, tak bych chtěl vydat takový jako malinký merch, o kterém jsem mluvil na streamu. A za čtvrtý se prostě chci zblížit se svojí komunitou. To jsou teda ty ušlechtilý cíle téhle akce. Akce Baton. A já doufám, že vás ta akce baví. Taky doufám, že vás baví i moje ostatní videa. A na co musím ještě odkázat, ještě než úplně skončíme. Pořád probíhá soutěž o moji knížku Následník trůnu. Podívejte se na video tohle tady v kartě. Odkaz máte samozřejmě i v popisku. A já se budu těšit, kdo se zapojí. Protože příští sobotu, tedy za týden, tedy 22. května, tedy od 15 hodin, přijďte na speciální stream. A když říkám speciální, tak tím myslím, že to bude opravdu mít grády. Přijďte, budu se těšit. Čau, ahoj!